Zdravíte tu další videa, mým jménem Marvex a dneska tu máme další Twitch chat versus Marvex. Dneska tu máme bez pulzu, ok, abyste si nemysleli, že každou chvíli dostaneme mrtvý, i když se někom stal, takže by to asi nemusel být tak hrozný. Ale dneska je den D chat, dneska je nejdůležitější chat. Tak jestli tohle není gocí, tak už nevím, co je, kámo. Jestli tohle není gocí, tak už nevím, co by mělo být jako gocí, čete. Jestli tohle není gocí, tak už nic není gocí na světě. Tak jo. Mimochodem je to random seed, což je docela úlet, tohle upřímně. Potřebujeme Hail Bailey. Tady, kámo, to by neříkl, jo, to není Lava Lake, to je škoda. Vypadalo to chviličku, že tam bude i Lava Lake, ale Lava Lake to asi není. To jsem tak jako... Můžete mi vysvětlit, proč tam jako první věc, kámo, skurvený teleport to heaven, jebe vám! Tak to je úlet! Normálně mám god seed a vy mi ho pojebete hned na první, oh můj bože. To je jako... nechutný, no. Děkuju moc, že jste mi pokazili hned god seed, děkuju moc všetem. Samozřejmě tato videohra není vůbec RNG a nedostali jste úplně OP věc, když už sebe nemám vodu jako první. Vůbec ne, naprosto v pořádku. Všechno je naprosto good, ok. Vůbec to není RNG ve váš prospěch takovýhle věci. Vůbec, no nevadí, cashmany necháme se zastrašit první prohrou. Mám tady nějaký... To se mi hodně rychle proměnilo teda. Nevím, proč tady nemáme jako blok. Docela škoda. Jsem rád, že jsem si svůj nový krumpáč dělal úplně k ničemu. Taky děkuju, nádhera. Tak, ok, když tak tu máme goldy, kdybychom potřebovali, což momentálně nepotřebujeme. Protože si musíme zaměřit na to jídlo. Prostě musíme prioritizovat. Ale myslím si, že můžeme klidně natěžit jídlo formu zabijením zvířat. A vyjde nám to asi na stejno jako hledat village. Stejně tak můžeme jít nějakou kejvku a natěžit si tam irony. Jako villagečka není úplně důležitá. Ono zase my hrajeme na verzi 1.19.4 a ty irony jako v této verzi jsou fakt jako bída, jsou trpení, trápení a pláč, jo? Jako o tom žádná. V téhle verzi jsou irony fakt oprus. Já nevím, proč Mojang udělal to, že najdete prostě všude jenom kopr, ale určitě ten, kdo to udělal, muselo zapadáka, jinak to není možný, kámo. Definitivně ten, co to vymyslel, tak muselo zapadáka čat. Co myslíte? Jine, díkuju za srdíčko navíc, děkuju. Appreciate it, pane. Pane čete, ok, ještě si natěžíme trošku těch ovcí. Možná i těch prasat rovnou, dobrý. Tak, ok. O jídlo asi nebude šeková nouze. Už. Možná mě ještě pořád to není jako tip-top, ale řekl bych, že je docela v pohodě. Asi můžeme klidně teoreticky do kejvky, já si natěžím aspoň jeden ještě strom. Ok. Teleportu spawn. Mně nepřijde tohle, jo, je to spawn, tady jsme se spawnovali, ok. Zkusíme se tedy vydat druhou stranou. A pomaličku začneme hledat nějakou kejvku. Netěžit zvířata. Čak to je úplně normální věc, ne, těžit zvířata. Co byste, jak byste tak získali z nich suroviny, než tím, že je vytěžíte? Ok, BOOM! A vytěžil jsem ovce. BOOM! A vytěžil jsem ovce. Zabít jich? Nemyslíte, že... můj bože! Tak za tohle zabiju vás, že tady zvířata, jebe vám. Tak za tohle bych zabil vás a ne zvířata, upřímně. Já o vás vždycky mluvím jako o nejlepším chatu na celém Twitchi a vy se mi vždycky zavděčíte takovýmhle nechřesťanským a hnusným způsobem. Můžete mi někdo vysvětlit, z jakýho kurva důvodu? To samo? To když jsi povedal? No však každý den to hovorím takový věci, že jste nejlepší chat, že vás mám rád, že mě podporujete, kurva jsem souklik, že mě podporujete tak a vy mě děláte takovýhle zákeřnosti jako je mouse drifting. To je od vás velice ošklivé a neetické, čata. Tamhle hledat určitě kejvky nebudem. No attacking allowed, nice. To se velice hodí, když tady kolektíme zvířata. Jako jídla máme poměrně jako decentní množství. Možná už bych se na to jídlo reálně vykvak a šel bych jako těžit. Jo, tady už je kejvka, nice. To vypadá, že budou nějaký vodní kejvky, če? To je jako všechno, to je celá kejvka. Tak to je úlet, panečku. Tak to je úlet. Čím větší kejvku. Prosím. Tady? Živy? Ok. Tak uhlí budeme potřebovat poměrně dost, vzhledem k tomu, že veškerá naše jídelní aktivita spočívala v zabíjení zvířat a nemáme vůbec nic jiného, kromě mrtvého masa. Budeme reálně muset jako vypalovat to jídlo. A bylo by dobrý nějakým způsobem získat iron aspoň na kyblík. Protože to budeme muset získat na povrchu, což... je nepříjemný, velice nepříjemný, protože tady v těle těch kávek se irony prostě nevyskytují zpravidla. Ok,
Děkuju, čete. To se upřímně hodí. Tak, lava lake nějaký, nebo vesnice. Tady nic není. To jsme nevybrali úplně dobrý seat, jako upřímně. Možná na tebe dlabu a možná si jedeme jako dolů lodičkou. To bude asi lepší nápad. Obsidian? No ale my nemáme bloky, abych se dostal k tomu obsidianu. My nemáme bloky, abych se dostal k tomu obsidianu, čet, to je problém. Jako jak bych se k tomu obsidianu měl dostat? My na to nemáme dostatek bloků, to je snad 100 bloků daleko. Možná víc ještě, na to my nemáme bloky, bohužel. Kam je dopálit tohle? A podle mě jsem tady slyšel nějakého zombíka nebo něco, abych tady zkusil trošku kopnout ještě. Máme zlatý krumpáč, zkusím to zlatým krumpáčem. Bylo by fajn, kdybych něco viděl. Protože tady... Kamo je vidí? Trošičku mě bolí hlava, co jak tady nevidím. Trošičku. Skem? Jaký skem? Ok, to beru. Škoda, že furt nic nevidím, kámo. Ok, nice. Tady je rovně máno, to si pamatuj. A tady je dost ironu. Tady. Procenta? Co dost procent? Ale to neznamená, že to nezvládneme, no worries, je to no worries. Bude něco s lávou, určitě. Ok, to nám nevadí až tolik. Přišel jsem kurva možná o jídlo, když o tom přemýšlím teďkom. Ale to nevadí. Tak hodíme, může ta voda jít dopryč? Hodíme si tady pec a rozumně tady rozmístíme produkci. Protože reálně potřebujeme co nejvíce jídla. Tak. A jdem si ještě pro ty jedny irony, protože ty byly někde tímto směrem. A měli bychom je vidět dole, pokud se nepletu. Teď. Ne. Teď? Tady? Jo, ok. Výborně, výborně, výborně. To on stojá beru, to se mi velice líbí. Haunted chest. Co to přesně znamená tohle? Jo, slyšel jsem někdy otevřít bednu. Tak všechno, co to znamená? Skem? Kamo, to není skem, prostě dáváte věci, které nevíte, co znamenají. To nemůžete svádět ani na skem, protože jste Já jsem opice taky, čete. Přiznávám, já jsem taky opice. Přiznávám, že jsem taky opice, čet. Ach jo, vole. Je to pohoda. Jedem! No to dává něco jiného. No protože máte procentuální šanci na to. Já jsem vám to neřekl, že je to na procentuální šanci udělaný dneska. Ne, neřekl? Jo, čete, je to na procentuální šanci udělaný dneska. Kdybyste náhodou nevěděli. Ty tady kulíšku. Děkuju za free iron, za free uhlí, nádhera. Vaj? To se mi nestalo. What the fuck, kámo. Tak ta voda už je fakt annoying jako kot. Co ti jebe? To mám radost, že je tady skurvená voda, kámo. Pochcara. Možná budete fakt rádi, že nevidíte dneska můj tep. Protože můj tep bude asi docela úhlad dneska. To můžem. Tady nám to nevyšlo o jeden iron, což až tolik nevadí asi. Tebe berem. Obracný movement, ok. A tohle serem, jdeme dolů. Piu. Máme všechny věci? Kde mám pickaxe třeba? Kamu, kde mám jako třeba pickaxe? Where is my pickaxe? Ano, ok. Tím se vyřešilo pár problémů. A to už mě fakt sere, tam stav rakámo. Můžeme jít do prdele, prosím. Jak tady uděláme? Tak, tak a tak. Tak, to bychom měli, máme 9 ironu ještě. Nejdu dolů. S tím opravdu nejdu dolů. To si radši počkám, já si nabiju v klidu. Ani za kokot mě dolů nedostanete čet. Ani za kokot. Chci se potřebuji najít lávu a chci najít podzemí a chci k tomu najít nějaký nerostný suroviny, ale takhle ne čet. Že bych mohl natěšit tady to uhlí, co je tady vpravo. Někde. Kdybych tak se mohl třeba zorientovat, kde jsem, tak by to bylo úplně úžasný. Ty kokot. Nádhera. Absolutní nádhera, chat. Nemám chuť si zabít, pohodě. Jdem kupovat pod sebe, co by si mohlo tak jako špatný stát, když budu kupovat pod sebe. To není jako možný, aby se stalo něco extrémně špatného, ne? Procenta? 93%, to je docela jako decent, no. My nemáme zaplý to. Subtitles? To nám bude hodit upřímně. Proč jsme měli vyplý subtitles, nemývali jsme zaplý vždycky? Užívej. Jedno srdíčko, ok, to je v pohodě. To se nám nemůže nic stát s jedním srdíčkem, když koupujeme pod sebe, ne? To by mělo být naprosto v pořádku, čete.
Ty krávo. Jak říkám, nic se nám nemůže stát, čele. Moc tady toho nevidím, upřímně. Pápa? Proč pápa? Procenta, 96? Jaj. To je v pohodě. Nic, čeho bych si měl dělat těžkou hlavu. Podle mě tady žádný lava like nebyl, takže my se ní musíme jít do nějaký kejvky. Nevím, jak jsme daleko, ka? 2500 bloků. Takže by mohlo být nějaký lava like. A tady vypadá, že je docela dobrý prostor. Je tam lava like a další vesnice! Ne, první vesnice, tu jsme měli na tom předchozím sídu, že? Čete, vy jste legendy. Jdem prvně do vesnice, tam se nagrandíme ještě nějaký jídlo navíc. Asi zabijeme rovný Iron Golema, nevidím důvod, proč by ne. A Adventure mod, to není úplně hezký od vás, když tady musím cestovat do hory. Ale nebojte se, můj parkourový skill to vykantruje. Mimochodem, čete. Dneska jsme točili video z toho MCC Islands. Nejsi jako flexit, jo, ale možná jsem vyhrál parkour variora. Ale nechci jako flexit, čete na vás. Nespoileruji, jak to vidí až za týden, vole. To všichni zapomenete do té doby. Tak, vytěžíme si jídlo. Teoreticky hillbaily budou využitelný v nějakých kritických situací v nedru. Brýjem parengolem. Obijej. Tak ty ulet. Fuu. OK. Žiju. Přežívám. My nemáme gravel, kámo, ale. To bylo nepříjemný trošku. To bylo trošičku nepříjemný. Gravel. Nebude tady? Nebude. Co ty tady chceš? A proč? Proč v Minecraftu vysoká tráva? Na lava lake tu máme. Potřebujeme ten gravel. Poměrně jako akutně. Tady. Nice. To je vám punch, že všechny moby zabiju na jednu ránu. Kompletně všechny Ender draka zabiješ na jednu ránu. Nice, to se až štěstí. Tak ty vole. Kam já se modlím, aby jsme měli dobrý nether dneska. Ocenil bych dobrý nether. Nice. To je hezký, když vyhodíš jeden iteme, vyhodí se ti všechny. To je nádhera, čete. Shuffle inventory, nice. Taky very good. Nice, shuffle inventory je hodně nice, no. Zbítka, to je v pohodě. Tak počkáme ještě na ty dva irony, nevím k čemu vypalu, ale třeba se nám můžou v budoucnu hodit, poměrně. Se nám je rozednívá tady, ok. Procenta, 97%, co ti je ve? Radši jdem do toho nedru. Nevím, jestli je dobrý být v nedru nebo ne. Asi ne, vole. Hej, zase nedr, vole. Pětkrát timer speed? O ne. O ne. Ty pičo. Drop multiplayera? Já nemám co dropovat teď. Aspoň bloky. Máme něco, co by se nám mohlo hodit na dropovat? Hail bale, asi můžem pár. Bych našel gold tady, kámo. Gold. Nic. To bloku máme dost, ale... Otázka, jestli nám to bude k něčemu. Tady nikde nic není, kámo. To vypadá jako nejhorší si na světě. Kurva. Prdele! Boha jeho. My jsme na spawnu, kámo, tady nic nebude. Zkusme tady asi přeplout, I guess. V prdeli, kámo. Půjdem do podzemí. Aha, lava lake, lol, pok. Pok. Čete mě, tak nezastavíte, já se z toho nedru nehnu, čet. Pohoda, čet. Okej, okay, mám jinéčí biom. Kámo, ten shuffle inventory váš skurvenej, vole. Okej, potřebujeme fortress. Co nejrychleji. Nic moc. Nevyužitelná bedna docela. Budeme se těžit goldy asi cestou. Fortress. Kde pak máme fortress? Ok, tady je bezč... Ne, to je fortress? Ok, máme fortress. Ok. Nedokážu stavět takhle. Už to máme normální, nice. Máme fortress, chat. Ok, to je good. Nice. Ne! What happened? What?
Kamo, co to bylo? Co to bylo, chat? Co to bylo? Kamo, my jsme prohrali napak? O můj bože! Bohnice RPA do píči, skillíšů? Jak jako skillíšů? O můj bože!